Čau, takže vítám vás tady u nového videa. Jsme zase na rybníku ve Vícově. Je tady ještě víc trávy než minule, takže se tady nedá moc dobře jako chytat. Jsem tady s Lukášem Kráčmanem a s Honzou, který nás dneska natáčí. Čau. Pruty máme nahozený, máme na splávek a na těžko. Chytáme zatím jenom na jeden prut na těžko, protože se tady nedá moc nahazovat, je tady jenom takový polokruh, kde jako není tráva. Počkáme, až ti lidi vzadu z betonu odemdou a budeme se přemístit a třeba tam mají něco chytneme. Takže přišli jsme tady na nový místo a hned jsem dostal záběr. Nestihli jsme vám ani natočit, že jsme sem došli. Hned jsme nahodili a do minuty jsem dostal záběr. Vypadá to na nějakou trošku lepší rybu. je karásek. Dáš mě podběrák? Jo. Kde ho máš, počkej? Kámo na A. Protahuji nějakou trávu. Bude to úplně nahoru natočený. Vypadá to, že je venku z té trávy. Přišel na kukuřicovou popku, ale ještě nevíme, co to je. Kámo, bude kapr podle mě. Bude to táhnutí, kámo. Já to položím zatím. Vůbec se zdolává životní rybu. Nebude špatná. Ale zase nějaká velká, no asi bude trošku větší, no. Třeba, ale vůbec netuším, co by to mohlo být. Kapr. Jo? Jo, to vidím. Jo. No to je jaký, jo. Jo, to je kapr. Jo. Docela pěkný. Ale jak svině, ale pěkný. Není velký, ale hezký. A hezký. Podebereš? Já si ho podeberu. Chceš podržet ten prut? Máme ho, no. No ní. Máš tu podložku? Podložku? Já nemám podložku. Jedno, tak. No, my ho vyháčkujeme a pak se ozvem, až ho vyháčkujeme a ukážeme si ho. Takže dali jsme si ho tady na trávu a změříme si ho. 55. Jo, to je hezký. Mám tady i váhu, ale zapomněli jsme doma podložku. Takže ho změříme nějak v tom podběráku, zvážíme. Kolik bude mi tak cca ten podběrák? Kilo? Co? Ani ne. No. No, 3,6, 2, nějak tak, no, cca. Ty vo. Takže má tak
2 kila, 2,5. No, tak pak zkusíme ještě zvážit ten podběrák. No. No, tak Jdem ho pustit. děkujem a jdem ho pustit. Let's go. Děkujem a pošli dalšího. Tak, první rybu máme. Jdeme znova nahodit a když něco přijde, tak se zase ozveme. Ten podběrák, aby jsme viděli, kolik by opravdu ten kapr měl. No, 2,8. Takže kapr mohl mít tak 2,8 kg asi, tak nějak. Není to tak hodně, ale pořád něco, aspoň něco. Teďka jdu nahodit já lidi. Já snad si mi to povede, že to nechytnu ten strom, vole. Tak to bylo opřes lidí. To nevadí, nech to tam. Teď jdu nahodit já a když přijde nějaká ryba, tak vám to zase natočíme. Takže lidi, při náhozu se mi to urvalo. Teď to budu muset kasery namotat úplně od znovu. Takže zatím to asi hodíme z plávek. Urvali jsme asi 1 metod krmítka a 2 olůvka. A to je asi všechno. Uvidíme se u dalšího videa. Čau.